No, Terka se oblíká, už odjíždí, protože debata na téma, proč každá druhá holka má Fireblade, se jí nelíbí. Terko, prosím tě, jak máš doma velký péro, když máš tetra? Nevím, normálně klasických 30 čísel, jako já nevím, co dělá. Jo, a ty si nepotřebuješ nic kompenzovat, pořádku, Ty dobře. to ti leze jí krkem, ne? Ježišmarja, holky, tak jako sorry. Tohle už nikam nemůžeš dát, to jsme si pojistili. Udržte to na nějaký úrovni. No a my chlapi tady debatujeme jako o třístovkách, jak je to jako lehký a ovladatelný a holky se projíždějí na Fireblade, to je fajn. A záběr na dílnu radši nebudu dát žádnej, protože se o tamtu dneska ozývají zvuky jako do hajzlu a to snad není pravda. Takže Já se znova na to můžu rozborka. zítra. Jo, a já se na to můžu vyjist tento noc, takže dneska žádný veselý zprávy a tímto se s váma loučím jenom tak jako podvečerní úvahou na téma holky, litry a kompenzace. Teda vlastně jsme o tom ani neuvažovali, protože přeci holky se nepotřebují nic kompenzovat, že jo. Tak to oroštuju a čau. Počkej, vy si tady pleskne. Ne, nepleskej s tím, prosím tě. Budeš pálit gumu nebo ne? Budeš pálit gumu? Dobře. Škoda. Čau. No, my si jdem poslechnout, co zase řeknou kluci, jako, jak se tomu říká v opeře. Ve třetím dějství, jako, už se blíží půlnoc, takže... Jo, tak hezký večer, čau.